Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Stellaris z nového DLC Nemesis, kde hrajeme za Kobariánskou unii. Tak, Kobariánská unie je na tom velmi nedobře, nebo nedobře, no, ne velmi takhle, je na tom nedobře, jestli velmi, no uvidíme. Není to ideální, rozpoutali jsme na streamu teďka v sobotu válku s palirianským úlem, Palirian Hive, který jsou, koukám, taky v podstatě uzamknutý. Jo, jsou. No, nejblbý. A tahle válka se nevyvíjí dobře, protože oni jsou silnější. A to o dost. V podstatě ji můžeme odolávat pouze v případě, že se bráníme u naší stanice tady. A rozhodně nebudu schopen asi zabrat, a to musím pustit, aby se to srovnalo, ale prvé ještě srovnáme planety, postavíme věci, zaměstnáme lidi, obsadíme volné pozice, protože ono vždycky, jak si to načte, tak to není srovnaný, jak ekonomika není srovnaná, tam na tom není zas tak špatně a není válečný stav, není tady ukázaný správně. No, co je tohle? Oh, to se nám vrátila flotila, počkej, tak to rovnou nechám opravit. No, takže já v podstatě jsme udělali to, že vyhlásili jsme válku, což byla relativně chyba, protože můj původní plán byl, já nevím, proč jsem nakonec vyhlásil válku, jsem se asi unáhlil. Můj plán byl takovej, že je donutím, aby oni mě vyhlásili válku, protože já mám defenzivní pakt se Sildusanama, kteří mají tady společnou hranici a budeme dva na jednoho. Když oni mají totiž taky obranný pakt s tady z Dnhar hegemonii, která je mnohem silnější než my. My nemáme teda společnou hranici, jediná hranice je tady vlastně přes ty Glyraniany a tady přes Ixildar, se kterými nejsou úplně, nemají dobrý vztahy, takže teoreticky jsme byli v bezpečí. Každopádně, kdyby oni vyhlásili válku nám, šli bychom do války oba, útok se dvou stran, ideální stav, museli by rozdělit cíly a to by nám hrálo do karet. Na nárokovaný máme tyhle ty soustavy, tuhle, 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 tuhle a až na ten Intor možná ještě Ulim, myslím, že jo. No, takže to je všechno nárokováno. První výpad byl v pohodě, dobili jsme, projeli jsme to, všechno jsme to zabrali a pak se kde se vzala, tu se vzala, objevila flotila, která je silnější než naše, my máme dohromady tak zhruba 5000 flotilů, oni dali dohromady asi 6500 flotilů, navíc jsou technologicky napřed, navíc mají křižníky, my nemáme, oni mají v té flotile 9, teď už 9 křižníků. Vyváženou sílu nebo bitvu, kde proti sobě stály dvě stejně podobně silné flotily, jsme sotva vyhráli a ztráty nebyly nějak velký na obou stranách, byly zhruba stejný, pár destroyerů, nějaká ta korveta, ale nic zásadního, takže v podstatě je to taková patová situace, on neprojede Andakem, já neprojedu, já si nezaberu to, co chci, vyžene mě vždycky svou flotilou, je to špatný. Takže já nevím, co budeme dělat dál tady. Možná to, protože už se blížíme k maximu, ke 100% War Exhaustion, to je nějak 84 možná tam je. A uvidíme, co dál. Tady máme jedno nezaměstnaného. Já přemýšlím teďka, co s ním, protože mám 3 volný city districty, 3 volný tyhle ty nesmysly. Ještě si to upgradeuje dál? Planetary Capital, myslím, že tam je, že jo? Že já nepotřebuju tyhle districty úplně. Protože teďka, když začnu, a mám 3 volný, když začnu stavět jiný distrikty, tím si uzamknu city distrikty a neodemknu tyhle sloty. Protože každý city district mi na jeden slot stavební. Takže to chce vychytat, abych mohl odemknout další ty. Myslím, že si rozhodně můžu dovolit jeden další distrikt jiný. A dáme si tenhle ten. Eugizim Prime. To vypadá jak. Jídlo na tom taky není zrovna dobře. Zde by bylo dobrý asi Alloy Foundries postavit. Tady mám Purification Plant. Já nemůžu Alloy Foundries. Wow, já nemůžu Alloy Foundries? Only one industrial focus building can be built per non-ecumenopolis. Only one industrial focus building. Holy
Holy shit. Takže vy můžete stavět jenom jednu budovu. Oh, vy můžete postavit jenom jeden Alloy Foundry. Jenom jedny Alloy Foundries, anebo Civilian Industries. Buď to, nebo to. A nemůžete jich postavit 3, 4 jako kdysi, nebo ještě před pár týdnama. Ale můžu postavit jednu budovu. A buď tu, anebo tu. Oh, wow, ok. Tak co tady, teď už fakt nevím, co tady budu stavit jako za budovy. Teď už fakt nemám šajna jako. Mineral purification plants. Amenity je tady špatný. Bych mohl postavit nějaký komerční zóny. Nebo holodivadlo se mi zdá takový jako zbytečný navíc. To bude sžírat spotřební zboží, který už mám tak málo. Laborku tu mám už. Kolik je tady budov mimochodem? 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. To je přesně jako slotů. Teď otázka, ještě jsou pak takový ty další budovy jako ministerstvo produkce a další, který ne jako upgradey je budov existujících, ale ještě další, který odemknete časem, ale dobrá. Tyhle tak já nevím, co tady postavíme. Já bych tady jako klasika Energy Grid a ty Mineral Purification Plants, protože podporíte své distrikty, ale ty tady nemám. Mám tady 8 distriktů celkem volných, ještě 4 se můžou postavit, že jo? Myslím, že raz, dva, tři jenom, ok, jenom 3. Ne, 4, to zabírá 2, že jo? Jo. Takže 4 můžu, takže 12, takže to, když dám 6, 6 mi zbyde. 6 mi zbyde, to znamená... Můžu dát ještě 3 další. 4 další, 2 další třeba tak nějak. OK, postavíme tohle. Čeho potřebuji teďka dost? Asi Energy Grid. Yes, yes, to by mohlo stačit. Na Takvanu. Tady máme Alloy Foundries teda, jeden nezaměstnaný, 4 volný, ještě 3 další, to je 7 distriktů. Housing, to ujde. Tady mi pojď tohle, ať to máme taky trošku jako vyvážený. A tady máme dost distriktů, ale nemáme tady housing. Jo, tady už stavíme administration, ok, ok. Tak mi tady pojď industriální distrikt pak, ok, dobrá. To je ono, já to pustím, ono se to srovná na konci měsíce. To zrychlíme, krapánek. Máme 2 flotily o síle 28, každá, nebo síle 2300-200, ale 28 naval kapacity tam je. Intel nám padá. Tu špinář trošku jsme ji nějak jako plus 6, plus 17. Low stockpile, co? Food, jo. Ježiš, jídlo musíme nakupovat. Jídlo musíme ve velkým nakupovat. Já jídlo musím asi srovnat, protože nemáme takový příjmy ostatních věcí teďka. Když prodám 1000 minerálů a nakoupíme jídlo za 1254 třeba takhle zatím. Já můžu dát měsíční, já to nemám rád moc. My to dáme takhle, jídlo srovnáme. Pokusíme se. No, uvidíme, zatím to budeme nakupovat. Tak, tady se nám to srovnává, dobrý, tady potřebujeme vybudovat teda další flotily. Hele, zatím si dejte voraz tady kousek bokem. Díkec a stavme další destroyery. Já zkoumám už křižník, už máme ve výzkumu. 38 měsíců. Trvá. Jo, aha, Planetary Capital upgrade bude hlavní budovy na planetě, to nám přidá další 3 building sloty, mám se tak 2 nebo 1, ale 3, dobrý. Za 16 měsíc budeme mít lepší lasery, dobrý, a křižníky hlavně, to je zásadní, no. Ale, co se zrodilo v mé Makovici, teďka včera vlastně v podstatě před streamem, během streamu, zase z Rimworldu, jsem si říkal, že přestože máme
jsme zamknutí, jsme obklíčení silnějšíma říšema. Tyhle jsou ty mají taky 5000 fort. Ty zrovna jsou veva, ty krá, wow, wait, what the hell, tady je strašně komplikovaná válka, protože tady je brutálně komplikovaný. My válčíme s Palirianama, Palirianí mají spojence Enhar, takže my válčíme s Enhar. Gliraniani vyhlásili válku Enhar, ale Gliraniani mají spojence Ix-Ildar. Ix-Ildar tedy válčí s Enhar a protože Enhar má Palirian jako spojence, tak Ix-Ildar válčí i s Palirianama. To je jak první světová tohle. No. Ale já jsem se tady podivoval v sobotu nad chováním umělé inteligence, protože on měl flotilu tady. 5000. Shit. Jo, víte, 8400, vole, kde to vzal? To si dělá srandu ze mě. To já jsem v loji, ale to já nedám. 10, už má 10 křižníků. On si na mě za... Ty vole, to tam nestíhne ani dojet a stejně to je 1,227 síla. To je možná dost možná poslední video tady z tohohle. Já nemůžu ani uzavřít mír, můžu se vzdát a přijdu o soustavy. Přijdu o Andak, Uhveron, Shady a Hikan, ne? Uhveron, Hitimar a jeden další, který z nějakého důvodu prostě mi ta hra neukáže tady v tohle přehledu, musím na to kliknout. Hitimar, asi Hikan. Andak, Uhveron, Shady. Shady asi. Já ani já mám 2, já mám 5000 a 7300, 7200 síl. Já ani nemůžu vyrábět, nemáme tohle takovou. No, a už tady pluje. Nemáme takovou sílu. A ještě tam má 300, ty vole, OK. Ne, já budu rád, já jsem měl jakože... byly tři výsledky, jak jim tohle mohlo v podstatě dopadnout, tahle válka teďka, jak jsme zjistili, jak se vyvíjí. Tak byly tři možnosti. Za prvý skončí to statusem quo, prostě nic se nestane, oni o nic nepřijdou, já o nic nepřijdu, cajk. Za druhé, oni tě dobijou, já přijdu o soustavy pravděpodobně, že jo, nebo určitě o Andak, nejspíš tohle, to, prostě to, co mají naklajmováno, takže raz, dva, tři, čtyři. To je ta nejhorší varianta. Méně pravděpodobná, nejpravděpodobnější, že zůstane status quo. Druhá varianta, kterou jsem začal si říkat, že by mohla se stát, díky několika těm, jakoby, my jsme technicky vyhráli ty bitvy, ale v podstatě to byla remíza. Protože ztráty byly stejný. Jo, přestože jsme je odrazili, oni udělali FTL jump pryč a stáhli se, tak my jsme se museli opravovat, doplňovat stavy a tak dále, tak dále. A než jsme to udělali, tak... shit. Mongolové. Tak už byli zase oni připravení ve stejný... No, co ve stejný. Vždycky ve větší síle ještě o něco než předtím, že jo. Takže jako to bylo takový to. Ale vždycky jsme tak nějak porazili, donutili se stáhnout a říkal jsem si, když se nám to povede, dopadne to dobře nějak a nebudeme se muset tak dlouho opravovat, nebo třeba vůbec nějak, nevím jak by se to stalo, ale to je jedno, tak bychom mohli mezi tím, než oni se dostanou zase... do stavu připravenosti a než na nás budou moc vyrazit, tak bychom mohli zabrat ty naše naklejmované systémy. Tady tahle hodnota furt klesá, tam musí být aspoň jedna, aby to vzali, že jo? A tím pádem my bychom, tím pádem to, co bychom měli ten daný moment zabraný, ty naše systémy, které jsme si naklejmovali, tak to bychom získali, no. Ale bohužel tahle myšlenka se tak nějak jako zatím asi nedaří a rozpadá. Teď tady mám tohle z toho okno otevřený a dobrá, tak. Jsou Mongolové, oni po nás chtějí tribute. A já si jim dáme minerály, proč ne.
Oni jsou relativně daleko, no daleko, oni jsou docela relativně vlastně blízko, tady jsou přes Glíraňany, no. A tady jsem koukal, že ty Glíraňani tady zajeli tak brutálně do toho nharského, do té hegemonie, že jim zabrali vlastně všechno tohle z toho. Je to taky matoucí, protože Xildařani mají úplně stejný barevný schéma, jenom jiný logo. Takže... Takže tak, no já budu doufat, že tihle se teda... Jop, ok, ty se dál přesunou a už se spojili, 8600, výbordelně. Můžu já vyrábět další? Můžu vyrábět další, ok, další destroyer, dobrý. To mi nepomůže, ale nevadí. Ok. A ukazuje, že máme volný pracovní... Ne, jo, sloty vlastně, ne pracovní, jste sloty. Jo, tady mimochodem můžeme změnit pořadí planet. To je novinka, kterou přidali v tomhle DLCčku. No, peči asi spíš. Že můžete měnit pořadí planet, takže třeba když se nám nelíbí, že tohle je tady, tak to dáme nahoru, že jo, nebo dolů a tak dále. Nám poslali urážku do Nharská hegemonie. No, to si, kamarádi, jako můžete se urážet, jak chcete, ale je to jedno. Co to je? Zač? Jo, Xildařani. My nám mohli pomoct. Přesou oni technicky jsou za to ve válce. To by bylo hustý, kdybyš jeli dál. Nemáme uzavřený hranice s nima. Open border. Close border, máme otevřený. Můžeme dát tu výzkumnou. Oni chtějí výzkum. Ty vole, to jsem. Okay. No, jediný můj problém s tím je, že když máte najednou 90 planet, třeba jak jsme měli v minulý sérii, možná teďka nebudete mít tolik po tom peči a po těch změnách. Je to možný, že jo, ale nevím. Každopádně, i když budete mít 20-30 planet, tak klikat takhle 30krát, ono je tady, jak tohle funguje, move to follow last moved element, počkej, když tohle dám nahoru a tohle dám tam, to nechápu, jak to funguje. Každopádně, proč neudělám jednodušší UI ve smyslu kliknu, chytím a táhnu. Click and drag. Proč to nejde? Nebylo by to snažší? Nebylo by to snažší? Možná jo, nevím. Každopádně při představě, když jsem viděl to video z toho, jak to představovali, ještě než to vyšlo a... Výborně. I když možná jsme před zničením naší říše, ale máme aspoň dohodu. Tak jsem si říkal, tyjo, to je skvělý, když jsem koukal na ten seznam těch svých 90 planet. 96 dokonce. A to mi pomůže jako jak. Jo, jedou na nás. OK, jedou na nás, fakt se nebojej. Oj, Xildařani přiletěli. To si děláš sra... Počkej, možná nepřiletěli. Možná odletěj zase. Oh shit. Xildařani, pomoc! Pomoc! Pomožte! Hej! Science Division reports a new breakthrough. Tam si je nepřítel. Dohromady je porazíme, nebojte. Ty vole, to jsou... Tak... Moment naděje byl vystřídán momentem bez naděje. Zoufalství. Počkejte, tak výzkum, fyzika. Novinka, encryption plus 2, nový výzkum. Cool, tohle bych potřeboval, tohle vlastně ještě nepotřebuji možná. Chance to hit. Dáme si encryption plus 2, dobrý, 20 měsíců křižníky. A máme nový unity, to jsem chtěl dát naval capacity a ship upkeep snížit, to nám trošku ekonomicky uleví, kolik zhruba. Upkeep na lodích je 93,4, takže to bude nějakých 9,3 vlastně, že jo. 10% nám to uleví, no, tak to je krásný. Takže budeme mít nějakých 18, možná 20 dokonce plus. Ta 19 plus. Asi jo, proč ne? Yes. No dobrý, ale vyrábí další destroyer. On se tady zastavil, to udělali minule, on se zastavil a stál, no minule dělal něco jiného, minule jako tady kroužil takhle, furt do kolečka tady vlastně, vždycky se posunul
vždycky se posunul kousek a zase zpátky, a zase zpátky, a zase zpátky. To bylo taky trošku jako... Oh, to jsou nový skály? To možná přidali v Litoidech, ale já nemám DLCčko Litoidy, ale v tom patchi možná. Si pamatuju, že bych někdy viděl takovýhle pásy asteroidů. OK, no tak uvidíme, co udělají. No, my máme jako kombinovanou sílu 4, 5, 7,5, no. Přičemž ta stanice jako není tak silná, takže tady máme jednu platformu defenzní, kterou já nemám jak posílit. Senát hlasuje o čem? Guardian Angel Zag, diplomatická síla z flotily minus 20, údržba armády, jo, proč ne, hlasuju pro. Hele, jako diplomatickou tíhu máme 954, což není nejhorší. Horší to má Sildus, což je náš jediný spojenec, no. A Farinský imperium pak. Dobrý, jenom jsem se chtěl vrátit k tomu obrovskému plánu, který se zrodil v mé Makovici, a to, že vlastně nejslabší teďka... A, broken. Jich sil daření. Nejslabší aktuálně... Teď otázka, jestli udělat stejně silný ty flotily, anebo tu jednu udělat silnější, protože... Asi tohle uděláme silnější, protože admirál Kristýna má hull point plus 10% a weapons damage plus 5%. Takže možná přesuneme většinu věcí od Davida ke Kristýně asi. Tady se dělou nějaké diplomatické věci. Rivalita, Gliranění a Paliriani. Super. Počkej. Hiraněni garantují nezávislost Sildusu, tak to je špatný. Protože můj nápad byl zautočit na Sildus. Sice máme nejlepší vztahy s nima, jako ze všech tady, který se teda zhoršují. O 104 se zhoršili, jajíc, minulý měsíc. Co tam, nevím, co tam vypršelo asi. Každopádně oni jsou velmi slabí, velmi slabí. Oni jsou po válce. Měli válku s dženlockýma nekromágama a přišli asi o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, možná víc soustav, protože tohle jejich bylo. Ale Hiraněni, což je tahle republika, Jesus Christ, jim garantuje nezávislost. Nemají žádný přímý vstup k ním teda. No jo, vlastně mají tady, okay, ale otázka, jestli můžou jít přes ty nekromágy, nevím. Jich se dařeně jim zrušili dohodu výzkumnou, že ji udělali se mnou. Xeldaření se s tím nepářou, oni prostě přijímají, odmítají ty dohody, jak se jim zlíbí, docela poměrně často a řekněme bez varování. Nhar a Farin, to mě nezajímá, Farin a Gliran, rivalita, jasně. Takže Nharové našli, Nharové hledají nové spojence a našli ve Farinském impériu, které je tady. By jim pomohlo s Gliranianama, no nevím. Finders Keepers, co to je? Počkej, Encounter Angel, Noon Aliens. OK, dobrý, to mě nezajímá, Finders Keepers. Jako nějaký všímavý operativec v Kobarejanské Unii. Jasně. Tohle nechápu, tuhle událost. Tohle nechápu, tuhle událost. Já nevím, jestli jsme to měli ve videu už, anebo to bylo na streamu, ale já nevím, jestli jsem hloup, asi to blbě chápu. Nebo to mají blbě napsaný, nevím, možná to blbě chápu. Partikulary, obzvláště všímavý operativec v Kobarejanské unii, což jsme my, přišel, lay their hands, přišel prostě k části kobarejanského šifrovacího klíče. Našeho šifrovacího klíče. Klíčem, kterým my šifrujeme naše věci. Zdá se, že neopatrný kobarejanský administrátor založil, nebo někde nechal prostě to zařízení, zatímco cestoval. To je dobré pro naše operace v Kobarejanské unii, ale studium našeho studium toho zařízení nebo jedinečného designu toho zařízení odhalilo nový jako náhled na
obecný přístup k prolamování kódů. Takže naši operativci nějakou náhodou získali náš vlastní klíč k šifrování našich vlastních šifer od našeho vlastního úředníka, což nám pomůže k šifrování nebo rozšifrování našich vlastních zpráv. What the fuck? Jako jasně, jsou rozvědky, které pracují na vlastním území, že jo? Jakože kontrarozvědka, myslím, že nebo něco takového. Ale tahle tady jako mi přijde, že to má být jakože náš operativec v nějakým jiným impériu našel ten šifrovací klíč jiného impéria a to nám pomůže k rozlousknutí šifrovacího klíče jiného impéria. Já nevím, je to přijde divný. Jako získali jsme code breaking, jo, což je vlastnost prostě, že můžeme líp prolamovat prolamovat ty kódy, ale je to divně napsaný. Já nevím. Přijde mi to, že to blbě chápu asi. Já bych rád založil tu federaci, ale to asi nepůjde tady. Co se zpomalí? Počkej. Ne, do prčic. Wait, what? Co se stalo? High war exhaustion. Jasně. We have reached... We can be forced to make... make peace 24 months after reaching... 24 měsíců, to je 2 roky. Aha. A odpočítává to tady. Dobrá. No, na to musíme počkat. Ono to kleslo zase. Budu tady... Já nevím, co to je, jestli to je bug. Jestli to je bug, tak OK, beru, díky. A někdo nám zemřel, vrchní vědec Dorokin, zkoumající šifrování, vrchní fyzik. To už nepotřebujeme, pár z částice, no, vědec Goon, no tak vítej Goome. 92, jako nevím, no, co je tohle, jako proč tady stojí. Přijím, že se chovají nějak divně. No, možná upgradeujeme. Můžeme upgradeovat nebo vyrábět další lodě, to je otázka. Stojí mi jeden upgrade, nebo upgrade celý flotily za to. Nebo chci radši vyrobit nový lodě. Já mám nový lasery. A... To je všechno, myslím, že nový lasery. Asi jo. Tak, upgradeujeme tu menší flotilu. A to máme peníze teďka, nebo Alois. Tady fakt není amenities normálně, proč tady není amenities? Jo, no to happiness. Ne, počkej, to je důsledek amenities, já myslím, že máme nějaký minus happiness, nějakou událost. A jinak není moc co dělat, já můžu ještě kolonizovat tuhle planetu, sice je to Ocean World, Ocean Man, ale na to potřebuju někoho jiného tady. Buď to my s 58%, což je škoda, že mi to tady nenapíše ty modifikátory, který já utržím, když tam dám 58% když tam to habitability, když bude, nebo ta preference, když bude 58%. Protože 58% není dost a budu mít nějaký negativa, že jo, když tady vezmu třeba tuhle, no, tuhle můžeme vzít takhle planetu, tak vidíte, že spotřeba amenities je plus 20%, upkeep je 20% navíc, suroviny z pracovních míst je minus 10% a růst populace minus 10%. A to máme 80% tady. Takže tam je 58, tam bude, myslím, tam to bude asi plus 40, minus 20, minus 20, no, ke pocit. A je škoda, že to tam nikde nevidíte, no, než to kolonizujete. Tak, to bude zajímavý tohle.
To, ok, to jsme upgradeovali. Měli 2200, aktuálně mají 2400. The fuck? 2400. Takže mi to v podstatě přidalo jak kdyby jeden destroyer. Upgrade tohle bude dražší, 312, tak to upgradeujeme taky. Takže teďka moc jako my asi nebudeme moci zautočit na ně. Jo, nebudeme rozhodně moc na ty Sildusany, protože mají nezávislost garantovanou Xildařanama a Hiraněnama. Jsou dvě velký frakce. Jak jsme na tom se vztahama s těma Xildařanama? Jde to nahoru, plus 207, ok, to je super. Když bychom chtěli založit federaci, oni nechtějí, to nevadí, ale není tam ani napsáno, kolik budeme potřebovat. Většinou je to strašně moc. Křižník! Máme křižník! Ion thruster bych potřeboval. Oh, habitaty. Ty vole, že bychom začali s habitatama, protože jsme na tom jsme malí. Máme malou plochu, my prostě se nemáme jak rozšiřovat. Budeme muset habitaty jet. To je možná bude muset jet vysoko. Ion thrustery bych bral teďka, ty bláho. To bude trvat jak dlouho? 152 měsíců, si děláš srandu. Ale v nejbližší době já nemám s kým válčit, já nemám jak válčit. Já nemám možnost aktivně formovat tady dění. Což je takový blbý, no. Já jsem pasivní teďka v tomhle případě tady. Jdeme na habitaty. Za pár let. Za 10 let máme habitaty, ale 10,5 roku. Postavíme habitaty a budeme mít habitaty, no. Se dá dělat, jako jinak to nepůjde. Archon Marksman má nový skill. Co si Marksman udělal? Stavba budov -10%, distriktu -10%, nebo cena. Rychlost na planetách stavby +10%. No to je super, to je dobrý Archon, ten až tady velitel, Archon Marksman. Máme influence spousta, můžeme vydat nějaký edikty. No to je spíš podpora při budování flotily, než že by to byla, to jsem měl použít předtím, no, když jsem budoval ty flotilu, jaks, ale... Není tady nic, co by se mi hodilo, survey speed k ničemu, nechci ethics shift, mining subsidies. Nechci tohle z toho. Tam si věci nechci. Nechci nic. Claimovat systémy jako můžeme asi, no. Ale... Jakože jim tady naklejmuju nějaký systémy, to je drahota jako svině, nebo tu planetu možná. Takhle to naklejmujeme, tak. Ale... Jinak, počkej, my tady máme furt vědeckou loď, stáhni se boha jeho. Taking evasive action. No, a teď se probudí, jo, skočí pryč. Jouda. Počkej, on nejede. Když máš evasive stance. No teď jede, okej. Okay. A už se zase stojí. Hej, ten nějaký rozbitý tady normálně. To je rozbitý tohle. To ne... Já musím klikat takhle, aby jel, protože když kliknu jednou, tak se zastaví. Idle, evading. 20 euro, prosím pěkně. Nové DLC, Nemesis, nekupte to. What the fuck? Yes, ty vole. Paradox, yeah, paradox, woohoo. Je to rozbitý. Kdo by to byl čekal, že jo? No dobrá.
Co potřebujeme ještě tady? Jídlo potřebujeme. Pertam jídlo. Science Division reports a new breakthrough. Ještě tady uděláme pár věcí, postavíme a ukončíme to dneska za včasu, možná trošku. Tady nic. Tady... Já, proč ne, postav taky tohle, to tak. Scientific Breakthrough Encryption, yes. Research Alternatives, Codebreaking 2, Bureau of Espionage. Ale co kdybychom myšli prostě cestou špionáže, obrany a ekonomiky, no jako zkusíme to, uvidíme to, no, jak to půjde. Nevím, hele, ještě poslední věc, ship designer, jak vypadá křižník, nechci novej, dej mi special, medium, pojďme dát medium sloty, samý medium sloty, děkuju a máme disruptory, ale já nevím, jestli budou, jestli disruptor zrovna jako bude vhodný teďka ideálně, protože máme trojkový, jedničkový disruptor. Dvojkový bude ideální, ale jedničkový nevím teďka, když tam dáme tyhle ty. Máme 6 slotů celkem, takže klasika dáme. A to dám takhle na přeskáčku. Mám takový pocit, že to nemá absolutně žádný efekt, jestli to dáváte tak nebo tak. Štíty. A afterburnery třeba. Proč ne? Možná to jenom zdražuje tu loď zbytečně. O 4, aha, tak to je jedno. Přidává, počkej, co to přidává? Evasion, že jo? Tak, ok, já myslím, že to přidává jenom sublight speed, ale přidává to i evasion. Cruiser... 1, save. Táhni. Zmiz očí. A máme křižník 1. Luxus. Tady upgradeujeme loď. A kolik stojí křižník? 596 teda, ok, takže musíme počkat. A tím pádem, jo, tohle bude všechno pro dnešní video. Tak jsme viděli hezký bug. Možná jsme si tady ustanovili trochu taktiku nebo strategii do budoucích dílů, streamů a tak dále, no uvidíme. Takhle, ono záleží taky na tom, jak moc nás nechají ostatní naživu, že jo, spíš. Teď jsme tak nějak jako, že musíme budovat vztahy dobrý se všema, nemůžeme být agresivní, to prostě nejde. Všude jsou, dokud nebudeme silnější, tak nemůžeme být agresivní. Problém je, nebo takhle, sousedí, jsou zde slabší sousedí, ano. My rozhodně budeme moc porazit Palidiany časem, rozhodně budeme moc porazit Sildus, teďka už můžeme. Můžeme porazit i Glyraniany časem, možná i teďka ekvivalentní. Problém je, že Glyraniany mají spojence i Sildařany. Defenzní pak doslova. Palyriani jsou sami zatím silnější než my, takže tam to nejde. Ale pakty žádný víceméně hodnotný pro nás nemají. Proč je důležitý i Sildařanský pakt? Protože jsou sousedí tady, že jo? Hnedka těsně vedle. A oni to zabrali. Ten palirianský systém, takže pak budeme úplně sousedí, což bude špatný. No a Sildus, když budeme na ně útočit, tak mají sice defenzní pakt jenom s náma, ale mají garantovanou nezávislost od zase Xildařanů a Hiraňanů. Hiraňani superior, overwhelming ekonomika. Ty nám dají na kokos takovým způsobem, že se ani nebudeme stačit divit, jako, jo, to samý ostatní. Takže zatím budeme hrát při zdi, pasivně, možná nějakou ta špionáž zkusíme, ekonomiku vybudovat, loďstvo a tak dále. Habitaty snad budeme stavět a to bude asi jediná náplní naše v budoucích dílech a streamech. Snad přežijeme. Pro dnešek je to všechno, já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.